Když přijde čas, musí každá víla sníst jablíčko, co první uzrálo na jabluňce plánce. Jinak by do příštích jablek klopítala v tanci. Sluníčko se na Amálku dívalo z nebe a povídá jí: tohle je to pravé, co uzrálo pro vílí užitek. Co tu vyvádíte, vy dva? Ale trochu jsme se strkali. Strkali jsme se trochu. Jenže on je nešiká. Jenže já jsem nešiká. Vrzel jsem po žebříku. Nic si z toho nedělej. My už něco vymyslíme. A ti dva vymysleli pravý div ještší učenosti. Pro pána krále, ježek se topí. Ještě chvilku to vydrž, já tě zachráním. Jablíčko už zatím krásně dozrálo a sluníčko se zvědavě koukalo, jak to všechno dopadne. Teď se nebojte, teď se určitě trefím. Volá ježek a je ten tam. Konečně měla Amálka své jablíčko a ježek s ježkovou se nesli na ježčí píše jako na oblaku. Že jsme Amálce ukázali, co je to ježčí učenost, povídá ježek. Nad ježčí učenost ve světě se nenajde, řekla ježková. A tak se stalo, že učený ježek šlápl učené ježkové rovnou do pichláku. Amálko, ježek se popíchal o ježkovou. Volá už z dálky ježkova. Tlapku má jako od žihadel. Já si nevím rady. Tak to já tam musím s vílí pomocí. Je, ta pálí, lekla se Amálka. Mám v té tlapce velikou horkost. Od horkosti pomáhá jitrocel. Jenže jitrocel není bylina proti ještí horkosti. Došla mi má vílí učenost. Najednou si vzpomněla na sluníčko a zavolala na něj. Nevíli tu pravou radu. Jenže sluníčko řeklo, jsem taky moc horké a proti horkosti má učenost nepomáhá. Ale víte co? Já zapadnu a vy to zkuste s měsíčkem. Měsíček vyšel a měl starost,
jestli ta jeho učenost bude stačit na ještší stonání. A stačila. Měsíčkova učenost byla ta pravá proti ještší horkosti.